Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Vítám tedy zrozence od 5. do 19. prosince a uvidíme, jaký tajemství se nám tady rozkryje. Tak jo, já se tady domíchám kartičky. To vypadá docela slibně tohle.
jako kdyby tady jakýkoliv hadanoš, ať už je to žena nebo muž, vlastně přišel ke štěstí skrze partnerství. Že se tady ke královně mincí přibližuje, a protože hadanoši 5. prosinec až 19. prosinec to není velký časový úsek, tak bych řekl, že toto skutečně může představovat ženu. A pokud jste žena, tak vám tady přichází do cesty někdo, kdo je velmi naladěný na vás, na vaše potřeby. A je docela možné, že s vámi skočí do pohlavě, do partnerství. A má tam ještě nějaké smutky v duši, stejně jako vy mi chodí, ale pro vás to tady může být velkým očištěním. A máme to tady potvrzeno, král mincí, který přichází ke královně mincí a oba vlastně prochází čištěním. Chodíme, že jsou tu dva případy. První, že se vlastně rozcházím se svým životním partnerem a přichází mi do života někdo nový. A nebo pokud nemám životního partnera a už nějaký vztah proběhl v minulosti, tak se setkávám s tím králem mincí, abych s ním uzavřel partnerství a chodím říct před Bohem. Jo, že vlastně ten soud jako kdyby znamenal nějakou vyšší instanci, která vlastně žehná tomu vztahu. A je vidět, že vy se tady máte rádi, jakože vy hadonoši se máte rádi a vyzařujete docela krásnou energii do světa, takže já se nedivím, že on byl jako přitahován směrem k vám. Jo, že úplně vás to jako úplně vás to k sobě táhne. A zároveň, pokud tedy jste v partnerství, tak vašeho partnera to táhne k nějaké krasavici úplně někde jinde, třeba v práci, a vám se tadyhle otevírá prostor pro nové partnerství, které je, řekněme, duchovně víc s vámi v souladu. A také může to být velmi rychlé a může to přijít i skrze, i s nabídkou třeba bydlení. Jo, že vlastně mně chodí, že tyto karty oproti třeba jiným znamením přináší určité řešení. Že to není, že to, co se děje z nějakého důvodu a zároveň s tím už ale na ruce přichází řešení. Takže to nemusíte jako vymýšlet, že vám to hned dojde. Aha, takže já to můžu zařídit takhle, tak super. Takže předskládává, trošku mi to vlastně připadá jako, ne jako Tetris, ale člověk, ne, jak se to jmenuje, ta škatulata, hejbejte se. Tak mi to trošku přijde, jo, že se tady hejbou škatulata a tvoří se prostor pro nová dobrodružství s tím, že tady nikdo nezůstává jako mimo hru, že vlastně všem přichází do cesty někdo, což není tak úplně od věci. Tak já myslím, že to je fajn. No, soud představuje také určitou nemoc, která se nám tady znovu potvrdila touto kartou. Může tady dojít, mi chodí třeba i k úmrtí někoho. Prosím vás, neznamená to, že každému někdo umře, jo? Spíš mi přijde, že to je vysvětlující informace, než prediktivní. Že to, že tady je informace o tom, že někdo umírá, tak mi přijde, že tím se vlastně tvoří prostor, aby někdo nový vstoupil do života. Že to sice je jako drsný, když to řeknu, ale muselo se to stát, aby vlastně do života mohl přijít někdo, kdo mě povznese nebo posune na mé cestě dál. A zřejmě ten partner, který odchází, už jakoby svůj úkol duchovní v tom vztahu splnil. A já se nemůžu řídit s obecnou morálkou, to říká tahle ta karta. Lidi mě budou pomlouvat, ale prostě, že když cítím po smrti svého manžela, mi teď chodí říct lásku k tomuto muži, tak já se nebudu ohlížet na druhé lidi. Já prostě půjdu za hlasem svého srdce. Takže tady sice není zmíněn nějaký čas, jakože jak dlouho mám počkat, ale ty karty jakoby dávají všechno do pohybu. Konec konců vůz je karta cest, takže ten vůz tomu dává obrovský pohyb. Ano, máme tady nějaké závazky. To znamená, já ještě musím myslet na to, jestli jsem schopný svoji situaci zvládnout sám, anebo ne. Životní poslání. Životní poslání ve vztahu k soudu a k nemoci mi chodí, že vy tady můžete najít práci v nějaké
místě, kde se slouží druhým lidem, třeba kteří umírají, nebo může to být ten typ povolání, kdy jako sestra objíždíte klienty doma, nebo jste sestřička v nemocnici. Jo, je to ten způsob jako práce s lidmi, kde jako peču o ty, kteří leží, nebo kteří jsou nemocní. Nebo psychicky nemocní, mi ještě chodí říct. Životní poslání. Jo, takhle. Podíváme se, co padlí andělem. Tady ten mi chodí. Dáda. Ten má určité vzdělání, co znamená, mně přijde, že jestli ztrácíte ze zřeteli, co je pro vás důležité, obraťte se k tomu, čemu jste se naučili, opřete se o svoje znalosti, schopnosti, a pokud nemáte jasnou vidinu, co dál, tak se zkuste zaměřit na studium, třeba ještě něco dostudovat, nebo se něčemu naučit. Že ten dáda má jako určité ambice, za kterými si jde, a je takový ten typ, který jakoby si zakládá na tom, že se mu něco podařilo, dokončit nějaký kurz a pak se o to opře a jde dál. Rekvalifikace mi tady pod tím chodí, jo? Abych mohl zabrousit třeba i do téhle oblasti, potřebuji si k tomu dodělat ten kurz, který mi dá třeba 10 bodů do nějakého souhrnu a já budu moci díky tomu to a to. Takže se má trošičku vyjasnit víc vaše pracovní pozice. Hodně mi to chodí ve spojitosti s královnou holí, která svoji atraktivitu zakládá na tom, co dělá. A to jí, to k ní přitahuje toho muže. Tak ať jste v tomhle výkladu kterákoliv z těch žen nebo z těch mužů, to už je jedno, tak nezapomeňte, že jsme vždycky přitahováni něčím. Královna holí vyzařuje svoji energii ze sebevědomí z toho, co dělá. Krámincí je vyzařuje svoji energii ze sebevědomí, jak umí nakládat s penězi, stejně tak královna mincí, rytíř holí, umí dělat změny, umí být progresivní, umí zvednout kotvy a odstěhovat se. Jo, takže vlastně najděte to, co je vám vlastní, spojte se s tou silou toho, opřete se do toho a zvládnete to. Nebo zvládnete vyjasnit svoji cestu. Ale jak jsem říkal, ve vašem případě je tady cítit, že život vám přináší ta řešení. Karta viny. Už jsem kontroloval, jestli to není víra, že jsem pro jedno znamení vytáhl kartu víry a čet jsem to jako vinu. No nic není náhoda. Matčina prsa jako princip nahoře. A to mi říká něco o tom, že je důležité spojit se s moudrostí svých rodičů, docenit, že ty rodiče tu třeba ještě jsou, a pokud tu jsou, tak matčina prsa říkají, snaž se o kontakt, obejmi svoje rodiče, pohlaď je, užij si jejich fyzické tělo, který ti dává pocit nějaké bezpečí, matčina prsa. Já si vzpomínám, že předloni jsem měl takový silný, intenzivní pocit se dotknout jak matčiných prsou ve smyslu, když mě tyhle ty prsa kojily. A já jsem vlastně se za celý život potom už jich nikdy nedotkl. A přitom byly to ta prsa, která mi dávala tu životní sílu pro ten život. Necítil jsem v tom žádný sexuální podtext, spíš jsem v tom cítil jako tu touhu jako cítit matčino tělo, protože nevím, jak tady se mnou maminka dlouho bude. A až tu nebude, tak budu možná letovat to, že jsem ji třeba víc nepohladil, nebo neobjal, nebo něco. A mně chodí, že pro vás to tady hraje nějakou roli taky. Jo, to fyzické obětí nebo fyzický dotek někoho blízkého. Opilý muž myslí na pití jako princip dole, ukazuje na to, že máte tendenci podléhat nějakým návykovým látkám, ať jsou to teď cigarety, drogy, léky, příliš kávy, příliš čaje, něčeho, co vám už vlastně nedělá dobře, co vám škodí a je potřeba se z toho dostat. Černý strom ověšený zlatem, proto ten strom má takové zlaté okraje, ukazuje na to, že je dobré se spojit s černou barvou a dozdobit ji třeba zlatým šperkem. Jako kdyby v našem nebo v hadonoším vzhledu teď měla být určitá důstojnost.
chodí mi i pod tím černým stromem nějaký smutek, možná protože tady byl ten soud a ta nemoc, co když tady byla nějaká smutná událost, co když bude potřeba někam jít na pohřeb, vzdát úctu. Bude to rozpouštět nějakou vinu? Nechodí mi, že to je vina, která by mě teď měla trápit, spíš si mám uvědomit, že tu vinu můžu snímat sám ze sebe třeba tím, že vykonám nějakou pětní akci. Takhle vyjevily karty pro vás, hadonoši, a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.